Actually put the challenge, jo? Poloviční challenge. Teaser challenge. Děkuju. Já tam dal dvě lžičky jenom na tu moji půlku. Já mám nadělat, že to funguje. Já nevím, že to chci dát dál jako bousa. To s ním Martin, Martinem by to být očividně chutná. Ale už trošku máš slzičky po očích. Jako já jsem s ním půlku té půlky a navíc jsem jako fakt neměl. Jako mám rád palivé, ale... Takže učil to splnit. To jsem chtěl slyšet. Necítím jakoukoliv další chůži. To nemá cítit jakoukoliv další chůži. Funguje to. Funguje to, to je dobrý. Dej si hranolku. Dej si hranolku. Není to pomohlo, ale dej si hranolku. OK. Mě nepomohlo ani bez peníčky Mike. Dobře, začínám trošku cítit. Nepohodnost. Začínám trošku cítit. Tak ti úplně tak jako odmírá čelist. Jak když máš narkózu. Tím pivem to od nezapíjí, tak jenom nepomíjí. Bon appétit. Hlavně si nepromění oči takhle. Já, ty vole. Ej, to nemůžete servírovat tohleto. Sorry. Ale to má být extra pálí, ne? Ty král. Jako, že bych to chtěl, ať je trošku. A to si prolil voskem, ne? Teď mi to začal. To bylo sníž, bo. Já z začátku tady rychle. Ještě u ty hranolky, že vám dostávají. No,
Jo, tohoto je pálivý burger. Tohoto je pálivý burger. Co natáčíš? Před toho zkoušet toho, co polečali jíst do Fresh Burgeru. A stojí to za to. Oh, ty král. Takže by to ještě trošku chtělo. Ještě trošičku, ještě tam novinu sušilo navíc. Je to tohle a v tom namíce rozmixované 30 hlas sušené ještě. Čili doktor. Garantuje úspěch. Mě hoří držka, ale to má krátku. Jsi krása. Jsem tě neviděl nikdy reagovat takhle na žádné jídlo. Pálí to, fakt to pálí. Můžu poprosit do nějaké pití, jako kofolo nebo něco? Repete. Poloviční pálivost by si představoval, že bude mít ten habanero burger. Já bych se zase zeptat, jestli máte ještě místo, nebo jestli máte to. Ne, teď jsem byl, teď mám pro vás. Jenom pro dva. Tak jo, děkujem.
ještě trošku cítím teda. Já jsem to po dvou hryznutí cítím to furt, jako to je tak nezmizí. Ještě pořád to cítím v takové té... V takové té jazyk kroutící formě. To věřím. Vůbec nechápu, jak čívalo se. Právě to, kdybych chtěl jako udělat fakt challenge burger, který by měl lidi fakt jako problém sežrat, to by musel být třeba dvakrát větší než ten, než jako ten celý. Ale já bych měl problémy s tímhle. Tak jo, ale jdeš do půlky a už si říkáš jako, že musel dát dvě půlky, dal jsem si půlku, říkal jsem si, ty jo, pálí to dobře. A tu druhou půlku už potom dáš, protože už tě ta držka pálí. Už necítíš, že jsou vypálené všechny ty kučové pohárky. Ale to bych měl dát fakt ještě jeden celý třeba. Ty nabídky. Klasik jsem ještě neměl, čís je dobrý, Jack Daniels, čekám, až bude ta černá bůlka speciální. Nic mohl udělat. Plumburger jsem měl, ten je dobrý, Beef Burger jsem ještě taky neskoušel, Double Burger je dobrý, ale je tam moc masa na málo housky. Chalapeně je výborný a habanero jsem neskoušel. Já jsem si dával jenom klasika cheeseburger a jiggly. A stripsy dělají lepší než v KFCčku, to jako rozhodně. S tím jsem spokojen. Lepší než KFCčku, jako dobré stripsy z KFCčka. Občas člověk dojde, dostane takového suchého bídáčka. Že to protáhne kvalitně. Tak co pokračuje? Pokračuje. Další chili cheeseburger. Možná ne.